babci, nenávist se zvětšuje, přijímačky na střední, na studium nastupuješ, čeká tě chudá práce a skurvenýho učení, maturu potřebuješ, aby si tě někdo cenil, protože ti vzpomínám na chudu zážitku, na první vlastně první rap a první cigaretu, každý zločin a vrátej ústav zařídí, zemne svět po jinotu, každý jinak vidí, Black S nabírá na síle, to stáčí, není komerční píče, řeší otáčí, list, pohle dává, mě dává chuligánu, tím je 90, jo, 2011, jo, DJ Mike! To byl žák třídy čtvrté A, Karel Dirga a jeho skupina Black S. Nicméně my se s klukama ještě uvidíme v průběhu večera určitě několikrát, jestli ne tady na pódiu. Určitě předsáli, když si tam stanoviště u baru, takže kdybyste chtěli nějaký podpisy nebo CVčka, tak určitě je tam potkáte u baru. Dámy a pánové, třída čtvrtá A, obor veřejnosprávní činnost.
rýbetník za všech okolností Adam Hofmanns. Kačenka Hulíková. Budoucí vojanda Nela Janíková. Milovnice koní Lucí Jermázová. Lukáš Richter.
Prostě Saší, Alexandr Vrabček.